Tak, tady na zemi je stříbrná čára. Od tý se vyjíždí. Stříbrný čáry pokračují dál tamhle po kempu. Musí se auta držet levým předním kolem u těch čár. Čáry se stáčí okolo hospody, na parkoviště a ven z kempu. Kde si lidi myslí, že tady od tý startovní čáry je 126 metrů, zastaví a na zem k levýmu předním kolu nalepí svoje jméno do cedulce. Můžeš startovat. To jo. Tady je jméno. Tak, tady je startovní čára na zemi. Už jsou na ní? Stříbrný čáry pokračují dál po kempu. Takže pojedeš rovně. Já vím. Já jsem blondýna, já vím. Jo, hezky. Od něj vlastně skoro všichni lidi tady odtaď berou náhradní díly. Já jsem chtěla pustit. Tady jdu. Krásno.
jsme tam asi ne. Co? Josef 77, Vladislav 18 dní, nejmladší a nejstarší účastník dnešního srazu. Dobrý. Maminka si jde pro cenu, maminka běží. Takže diplom a gratulujeme. Nesmělej, je nesmělej prostě. Gratulujeme. Není po tatínkovi. Není prý po tatínkovi, ano. Takže malý Lukášek. Olinka, Ola. Gratulujeme. Lukášek Hofman, takže velký asi. Potlesk! Potlesk, ano. Gratulujeme. Andrejka Březinová dostává na odpoledne diplom, dárečky. Ano, gratulujeme. Gratulujeme. A drobné dárečky. Máme tady poslední děvčátko dnešního odpoledne, to Anička. Gratulujeme. Já bych vás všechny poprosil sem na plac před vchod do restaurace na vyhlášení výsledků dnešního nebo tohoto srazu tady na Kateřině. Ale máme tady i nejstaršího účastníka a tím se stává pan Musílek. Mladej kluk. A co chceš? Jedna z těch soutěží, kterou organizoval pan Mamula s rodinou, bylo poznat na fotografiích místa, určit místo, čas nebo tak, kde to je. Já bych prosil pana Mamulu, který vám ukáže ten obrázek a řekne, co to bylo, abyste věděli, zda jste to správně napsali nebo špatně a tak. První obrázek. Takže byly to Mariánské lázně, kolonáda. Druhý obrázek, Domažlice, Vysocký. Třetí bylo Český Krumlov. A ten jezd, který nás zajímal, tak byla Jelení lávka. Pak tady máme návštěvu Jeseníků, Dlouhé stráně, přepouštěcí elektrárna. No počkej, a proto za tyhle výroky jsi oceněný diplomem Komik srazu. Janda Komik srazu. Děkuji, kamarád mám Bukas Rolenáky. Jednou z těch disciplín byla ta jízda zručnosti,
kdy jste měli ujet tam ze spoda kempu a odhadnout, kam měří 126 metrů. Nejblíž byl odhad minus 70 cm, to bylo u žen, u mužů 73 a pan Čouda, to je prej přezdívka, měl odhad 210 metrů navíc. Tak jízda zručností u mužů, třetí místo, David Večeřan. Takže třetí místo pán Večeřan, ano? Diplom, taška a ještě modrý pohár. Takže pán druhý místo, pán Neborák Jiří. Takže pán Neborák Jiří a vítězem této skupiny nebo této soutěže se stává zahraniční účastník Pětr Chudešček. Pětr Chudešček, prosím. Takže ještě jednou Pětr Chudešček. Ale v této disciplíně soutěžili i ženy. Takže na třetím místě Antonie Benešová. Na druhém místě se umístila paní Lenka Mamulová. O, děkuju. To jsem nečekala. Děkuju za všechny nápovědy. Říká, že nečekala. Takže první místo Martina Mokošinová. Ty disciplíny, jak tady mám, pán Mamula dělal výsledky, ty poznávací, kde byly smíšeny z družstva. Na třetím místě, jestli to je přezdívka, nebo jestli to je jméno, Čují. A Sumec. Takže Čuj a Sumec, třetí místo. Ahoj, ahoj. Takže třetí místo. Druhý místo obsadili Tom a Gábi Baškový. Já chodím pak na lovku bílu. První místo bych si dovolil sám vyhodnotit. Protože na prvním místě skončila Martina Mokošinová společně s Františkem Černovským. Můžu vám říct, že jsme to ani jeden z nás dvou nečekali, že jo? Takže medaile, poháry, diplomy jsou rozdaný. Já bych chtěl poděkovat všem sponzorům a teď přečtu pan Mamula, Tom Vašek a Malucháro. Popřál bych Jarce k narození, ježiš, kolik má 14, tři nedělnímu nebo kolik miminku. Rok jsme se neviděli, přijedem na sraz, přivezou mimino, no tak... Asi čáp smutný. Čáp zabloudil někde do toho. Takže gratulujeme a prosil bych maminku, aby si přišla pro malýho... Pro tatínka. Tatínek se po včerečku někde zabloudil nebo léčí. Takže nejmladším účastníkem je tady... Vláďa. Vlastně na tyhle dary při tom placení jsme se podíleli všichni, takže to je za nás, za všechny. Takže gratulujem šťastným rodičům, přijeli jste poměrně velkým počtu a sešlo se nás 50 aut. Příští rok jsme se domluvili tady s majitelem nebo s vedoucím kempu, že bychom udělali sraz zase zde a vycházelo by to na 10. až 12. 6. 2022. Ještě jednou velký díky vám všem. Ještě tady mě Jara říká, tady co děti tancovali, takže Katce.
Katce a Jarisovi, který za děti, který předvedl svoje taneční umění. Martině za pomoc s diplomama, s pamětníma listy. A Jaroj. A Jaroj tady, který měl na starost ubytování, vybíral peníze a všechno. A Golemoj, který se schovává tady v Chajdě. Takže ještě jednou vám všem děkuju a zítra šťastnou cestu. A za rok naschledanou, ahoj. Bye-bye.